Já bych to zjednodušoval, měl by to být v témata taková, kdy jsou někomu v něčem prospěšný. A teď logicky každý v něčem jiným. To znamená, mělo by to být o kupeckým prospěchu, který je méně zištný, více nezištný, který se snaží prostě pomáhat svýmu prostředí tak, aby o tom možná ani všichni okolo nevěděli, ale měli by to dělat tak, že z toho budou určitý výsledky. Není to a nemělo by to být snad o tom, že by prostě člověk zachrastil velkými penězmi a dal je někam jenom proto, že to napíše do své výroční zprávy. To já považuji v takový trošku možná někdy vyhozený prostředky, nebo protože mi u toho někdo blízká, ale protože prostě cítím, že to má určitý efekt a že tím fakticky někomu pomůžu. A samozřejmě chápu, že prostě malá firma pomůže malým okolí, velká firma pomůže velkým okolí. Takže pokud, já nemám moc rád slovo elity, ale pokud řekněme, že lidé schopní, vzdělaní, úspěšní, lidé, kteří něčeho dosáhli, si tohleto uvědomí a budou to přirozeným způsobem dělat a nebudou stát o to, aby se to všude publikovalo, tak to by asi mělo být tím cílem. Na druhou stranu zaplať pán Bůh i za ty, kteří to dělají a chtějí, aby se o nich psalo, poněvadž lepší něco než nic. Ne?